Takže kamera nahrává, takže až si sednu, tak 3, 2, 1, start. Vážení přátelé, chtěli bychom vás uvítat a poděkovat vám, že jste přišli na naší oslavu. Děkujeme. Takovéto videa často vydáme na předávání různých uměleckých cen. A je to z toho důvodu, že interpret se nemůže dostavit. A proto natočí takový videospot, kde všechny pozdraví a podsune jim, co zrovna se mu zlíbí v pozadí. My nic nepodsouváme. Pak jsou další interpreti, ty jako můžou přijít, ale nechtějí. A také natočí spot. A pak jsou hvězdy a umělci, kteří se můžou dostavit, ale když se nedostaví a vystoupí s takovýmto videospotem, tak na sebe výrazně víc upozorní. A my jsme právě založili kategorii další, a to jsou umělci, kteří se můžou dostavit, chtějí dostavit a zároveň mají ještě spot, protože se stydí mluvit naživo. Tak Cyrile, co bychom našim přátelům řekli o tom půlstoletí? Myslím, že bychom vás mohli seznámit s tím, co jsme vymysleli, kam jsme se dostali. Ne, tak tuhle část vezmeme znovu, ta se nám moc nedaří. Jo. To střihne. Teď nevím, jestli jsme měli nandaný nebo sundaný brejle. Nandaný. No, Cyrile, co myslíš, že bychom v tomto spotu mohli našim přátelům sdělit? Tamto přece. Tamto? Dobře, tak tedy tamto. Těch celých našich společných 50 let jsme se snažili najít nějaký smysl života. Nějakou pravdu. Nějakou absolutní jistotu. A pak začal Cyril jojovat a všechno šlo do kopru. Mimochodem, vážení přátelé, vynalezli jsme tímto lék proti úzkosti. No, a pak táta začal tančit s Cepinem. Heja, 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 heja. Takže jste viděli naše slavné jojování i slavný Cepinový tanec.
naše léky proti úzkostem. Přejeme vám příjemnou zábavu a vydržte to dlouho. Vydržte to dlouho, je krávovina. Tak ještě jednou. Takže jste viděli naše slavné jojování i tanec s cepínem, naše léky proti úzkostem a smutkům. Takže se nyní s námi veselte až do pozdních hodin. Ještě jednou děkujeme, že jste s námi. No super, máme to, takže... To je strašně vtipný.